Brána do nitra země, až trochu tajemně, se jmenuje přeshraniční projekt realizovaný v Chebu, Františkových lázních a Fichtelbergu. Projekt podpořený evropskou dotací má za cíl modernizovat návštěvnické objekty a vytvořit naučnou stezku, která propojí tři zmíněná města. Ta nabídnou svým hostům poznat perly přírodního bohatství jak v reálu, tak virtuálně. Aktuálně projekt Brána do země je ve svém vrcholném stádiu, kdy projektoví partneři město Cheb a město Františkové Lázně dokončili stavební část, mají svou stavbu hotovou a nyní čekáme, až stavební části dokončí lead partner, což je Fichtelberg. Tam je důležité, že stavba bude dokončena někdy během příštího roku a samotný projekt jako takový končí 30.6.2022. Konkrétně v Chebu se projekt věnuje geologii chebské pánve a působení Johanna Wolfganga Goethe v této oblasti. V místech u přehrady Skalka, kde dříve fungovala plovárna, se obnažil skalnatý břeh přehrady, vybudovaly se chodníky i interaktivní a naučné cedule. V městě Chebu se vlastně stavěl tento naučný areál, nicméně celým jménem Goethův naučný lesopark, kdy cílem bylo vytvořit naučnou stezku, která tvoří 13 zastavení, které vlastně představí návštěvníkovi jak samotnou historii města Chebu, tak vlastně území i geologické a historické, včetně přírodních věd, zajímavostí. Františkovy Lázně zpřístupnili díky projektu vyhaslou sopku a vybudovali nové návštěvnické centrum a badatelnu u přírodní rezervace. Ve Františkových Lázních se vlastně pracovalo na dvou místech, a to na Komorní Hůrce, kde se vlastně opravovala část štoly, a dále potom na Sosu, kde vlastně vzniklo návštěvnické centrum. Ve Fichtelbergu se upravuje středověká štola, kde se 500 let těžil hematit. Štola je největší a nejstarší v severním Bavorsku. Ve Fichtelbergu se staví návštěvnická štola, která bude sloužit pomyslně jako highlight našeho projektu, kdy se budeme pravidelně setkávat a budou prezentovány veškeré výstupy našeho projektu, kdy hlavním cílem je vlastně vytvoření pomyslné naučné stezky, která vede z Chebu přes Františkovy Lázně až do Fichtelbergu. Vedle stavebních částí projektu se připravuje i promo, které bude lákat k návštěvě přírodních krás v regionu. Navíc jsou připravovány i výukové materiály. Tuto chvíli realizujeme velkou část měkkých aktivit, kdy cílem je vytvořit jak PR videa, tak vlastně propagační materiály a mimo jiné i výstupy, které budou pro školy a pro širokou veřejnost. Cílem projektu je vytvoření spolupráce těchto tří projektových partnerů a vlastně aktivní zapojení místních odborníků do vzniku právě pomyslné naučné stezky, která mapuje historii, geologii a přírodní vědy. Výstupy projektu budou sloužit vlastně nejenom školám jako forma výuky, ale i vlastně jako výborný produkt cestovního ruchu.